Hned na úvod pojďme vyřešit jednu zásadní věc. Pokud nemáte rádi velké množství kosmetiky na jednom místě, tohle video asi není úplně pro vás, takže se s ním zbytečně netrapte. Pokud preferujete beauty novinky rozdělený do více videí a postupně po jednotlivých dnech určitě taková videa taky najdete, ale tady to dneska bude kosmetická. Já ani nevím, jaký mám k tomu použít slovo. Ahoj a krásný den, já vás vítám u dnešního nového videa. Dneska to budou Beauty News, podíváme se, co nového vyšlo, co nás čeká. Všechno to je strašně krásný, samozřejmě to ale všechno nepotřebujete, ale to si myslím, že vám nemusím říkat, protože věřím tomu, že většina z vás tady má svůj vlastní zdravý rozum, nikdo nepotřebuje tolik kosmetiky. A já to radši říkám, protože to dneska bude fakt jako velký. Tak aby bylo úplně jasno, na druhou stranu budete to mít takhle hezky na jednom místě, pohromadě, co vyšlo krásného, nového, na co se případně zaměřit, nebo co si můžete nechat ujít. Já začnu s mými nákupy, na který jsem v těch minulých nákupech a PR balíčcích zapomněla. Prostě jsem vám je tam neukázala, byť jsem tady měla připravenou tu krabici s mým nákupem ze Sephory, zapomněla jsem na ní. Co se dá dělat? Takže to jdu napravit. Mám tady dva štětce od Charlotte Tilbury, protože mi někdo z vás psal, že jsou skvělí na ten její bronzer. A mě po tom nákupu, co mi ty štětce přišly domů, tak mě došlo, že možná jste nemysleli tyhle štětce, protože tyhle jsou oba s přírodními. Já se do toho nemůžu dostat. Tyhle jsou oba s přírodními štětinami a Charlotte má vlastně ještě jeden štětec, který je syntetický a který byl možná myšlený, že bude ten správný na ten bronzer. Ale věc se má tak, že ten syntetický je dvojitě zakončený a já to úplně nepreferuju, protože vždycky se jedna část toho štětce dole v těch mých skleničkách, kde mám mačka, takže prostě mám dva krásné nové štětce, vlastně tady v tomhle videu bude víc nových štětců. Tohle je Powder and Sculpt, štětec na pudr a na kondurování, naprosto ideální velikost, jakože úplně maličkej. Já to miluju. Já vím, že se často dělají třeba štětce na bronzer, který jsou jako obrovský, ale u mě to vždycky skončí, takže mám prostě jeden velký hnědej flek na tváři. Čím větší štětec, tím víc, tím mám práce, takže já preferuju takovýhle maličký štětec. Vypadá velice kvalitně, vypadá luxusně. Štětec číslo 2, který je právě taky na bronzer a na tvářenku. Bronzer and Blusher Brush. A co oceňuju a je vidět, že si se Charlotte Tilbury rozumíme, ten štětec není obrovský, má normální velikost a je zároveň i trošičku jako plošší. Není to takový ten velký huňatý štětec na bronzer, je to spíš menší štětec na bronzer, ale má volnější ty štětiny, naprosto za mě ideální kombinace. Já preferuju štětce na bronzer na tvářenku, aby byly volnější právě z toho důvodu, že nenaberou až moc produktu, nemáte to na místech, kde jste je mít nechtěli a krásně tyhle štětce rozmazávají. A ten štětec teda působí velice, velice pěkně, velice jemný a takovej akorát. Já jsem jako neodolala i tomuhle krémovému bronzeru od Too Faced ve styku. Tohle je odstín číslo, hned vám to řeknu, Chocolate Mousse. Myslím si, že to je ten nejsvětlejší. Myslím, že jsem vzala nejsvětlejší odstín Chocolate Mousse. Velmi se mi líbí to balení. Kupovala jsem ho s tím, že očekávám tu krásnou čokoládovou kakaovou vůni, kterou Too Faced produkty z kolekce Chocolate Soleil mívají. A musím říct, že teda krásně voní. Jako nebudeme si nic nalhávat, je to trošku umělá vůně kaká. Ale mně se to jako docela líbí a ten odstín vypadá velice solidně. Není zbytečně moc teplej, není zbytečně moc studený, řekla bych tak akorát. Myslím si, že tenhle ten odstín se vám bude hodně líbit. A tady ho můžete vidět na swatchi. Říkám si, že jestli tady mám někde s sebou po ruce, nemám to po ruce, ale skočím si proto. Ty dva nový konturovací styky od Dioru, tak vám je asi ukážu vedle. Odstín číslo 01, dám ho pod ten Chocolate Mousse od Too Faced. Nahoře je Too Faced, pod ním je Dior Skin Contour v odstínu 01. A ještě teda přidám ten odstín číslo 2 Skin Contour od Dior, což už je výraznější a teplejší, opravdu spíš víc bronzující tyčinka. Jak můžete vidět, úplně ideálně by bylo, kdyby Dior mezi sebou, mezi těmito dvěma odstíny měl ještě něco takového. A protože doma nemám žádný černý linky a už jsem si říkala, že si fakt hodně dlouho dělám ty hnědý od Make Up For Ever, tak jsem si koupila klasické linky ve Fixu. Tohle jsou Dior, Dior Show On Stage Liner. Jsou voděodolný, já už jsem je měla, takže tady nebude žádný velký překvapení. Za mě jsou to velice dobrý tekutý černý oční linky, takže vám je tady ukážu. Ze začátku mají možná
o kapičku tvrdší ten hrot, než bych si představovala. Nebo minimálně teda to balení, který jsem měla předtím, tak mi tak přišlo. Teďka po tomhle vyzkoušení už ten pocit úplně nemám. Každopádně jsou nádherně černý, krásně kreslí, krásně se s nima maluje. A co mě taky hodně zaujalo, je tahle novinka od Ole Henriksen, Pout Preserve Peptide Treatment Narty. Já když jsem viděla novinku od Ole Henriksen Narty, tak jsem věděla, že to je něco, co prostě nutně potřebuji zkusit. Já strašně trpím na suchý rty a pořád čekám, až objevím něco, z čeho si fakt sednu na zadek. Je spousta skvělých, krásných věcí, ale já pořád čekám na ten balzám, který si nanesu a budu mít jako extrémně hydratovaný rty velmi dlouhou dobu. To třeba splňuje ten lip treatment od Dr. Dennis Gross, ale ten je pálivý, což není úplně takový ten balzám, který si dáte přes noc, aby vám to jako vyživovalo rty, tak mám velký očekávání od tohohle. Na výběr mají víc odstínů, tohle je Strawberry Sorbet, nejsvětlejší a nejrůžovější odstín, který tam měli. Opět teda dodám, trošku umělá ta jahoda, ale nic, co bych nepřežila, ale není sladký. Cítíte jenom vůni jahod, nemá jahodovou chuť. No a když už jsme v tom, tak já si tady beru ještě tu druhou krabici ze Sephory, kterou jsem si koupila. A teda jako řeknu vám, že já jsem si koupila i něco v Douglasu. Já jsem totiž měla ten svůj slevový kód a sama jsem si něco objednala. A co se mně normálně stalo? Mě tu objednávku zrušili. Asi jsem tam měla nějaký věci, co se v mezičase vyprodaly. Takže mi normálně tu objednávku zrušili a nepřišlo mi nic. Jako nebudu vám lhát, jsem z toho trochu smutná, ale mám tady nějaký věci jako náhradu na moje bolavé kosmetické srdce. Jako první, tady mám tyhle nový štětce od Sephora Collection, protože štětce Sephora jsou a vždycky byly skvělý. Já jsem koukala, že někomu dorazily v rámci jejich PR balíčků, mě od Sephory dorazily i jiné krásné věci, které brzy uvidíte, štětce ale ne. Tak jsem si prostě říkala, že musím vyzkoušet, jaký jsou ty nový, protože vypadají krásně a podle mě budou skvělý. S tím teda, že vám takhle přijdou i v takovémhle pouzdru a ta cena je fakt jako skvělá. Jestli ty sety s různým počtem štětců a různými typy štětců stojí od nějakých 800 korun do 1200 korun, ale máte to v takovémhle krásném jakože koženém pouzdru. To bude taková ta syntetická kůže. Já jsem si musela skočit pro nouštičky, protože to tady je opatřeno ochranným mechanismem proti otevření. Štětců je tady teda 5, přičemž samozřejmě štětce můžete používat úplně jakkoliv vám vyhovují. Nemusíte nikdy dodržovat to, k čemu jsou jakoby původně určený, takže pokud máte malinký štětec, který má být na blending a vám vyhovuje si s ním pudrovat oční okolí, naprosto v pohodě. Takhle vypadají a já jsem právě potřebovala nový, protože mám spoustu štěců Real Techniques, který mám podle mě tak 10 let a ta guma, co je na nich ve spodu, se opotřebila do té míry, že začala být jako permanentně lepkavá a nejde to vyčistit, je na tom nalepený make-up, nevypadá to pěkně, chci je vyhodit, takže jsem potřebovala nějakou náhradu a říkala jsem si, že otestuju právě tyhle. Tohle je štětec číslo 02, concealer, který má poměrně takový jako zajímavý a unikátní ten tvar. Štětec číslo 05, highlighter, který bude právě skvělý i třeba na pudrování pod očima, anebo třeba na nějaký hodně precizní bronzování, konturování. Štětec číslo 01, foundation, k tomu asi úplně není potřeba dalších slov, tohle je štětec číslo 04, blush and bronzer, nebo bronzer and blush, takže štětec na tvářenku, na bronzer mírně zkosený a taky poměrně dost volný. Přesně tak, jak to mám ráda, ty štětce jsou velice, velice příjemný. Si jdu schválně tady sáhnout. Ne, dobře, jako uznávám, když vezmu do ruky Charlotte Tilbury a tu Sephora Collection, ta Charlotte Tilbury je hebčí, hebčejší. Je úplně taková, je to takový medvídek. Tyhle ty jsou taky velmi, velmi hebký. Já jsem si až jako říkala, že to možná bude na stejno. Ale ne, je vidět rozdíl v tom štěci Charlotte Tilbury versus ta Sephora. Tady je to ještě víc jemný a hebký a hladký. A poslední štětec, 03 powder, klasický větší kulatý štětec na pudr. Značka Rabanne, kterou jsem chtěla otestovat víc, i zejména proto, že jsem už vlastně dostala tu rtěnku, tu červenou, kterou jste mi tolikrát ve videích chválili. Ale to, proč tady mám další balení, má i svůj důvod. Ta rtěnka totiž je na těch rtech tak příjemná, jakože tak příjemná. Rabanne Makeup má vlastně ve svém popisu to, že do všech těch produktů, který mají, tak dávají pečující složky, takže ať je to podklad, make-up, řasenka, tvářenka, oční stíny,
ve všem je péče. A já vám musím říct, že po zkušenosti s tou červenou rtěnkou jsem neváhala a vzala jsem si tuhle krásnou růžovou, protože ta rtěnka je tak hrozně moc, tak strašně moc pohodlná. Ona je jakoby matná, ale zároveň vy o ní na těch rtech vůbec nevíte. A rovnou vám můžu říct, a předpokládám teda, že se to bude týkat všech těch rtěnek od Rabanne, že to je rozhodně jedna z nejpohodlnějších a nejvíc hydratačních rtěnek, kterou mám doma. Jasně, když nebudu počítat nějaký takový ty extra lesklý rtěnky, které ale zase nemají potom takovou výdrž a navíc samozřejmě tohle je matná rtěnka. Pokud se budeme bavit o matných rtěnkách, tak jako z toho jsem se posadila na zadek. Vy o té rtěnce fakt ani nevíte. Mě většina 99,9% matných rtěnek, který si dám na rty, vysušuje. Některý jsou hodně nepříjemný, u některých se to dá přežít. Tohle je jedna z těch nejpohodlnějších, možná i nejpohodlnější. Já jsem vám neřekla, jak se jmenuje ten odstín. Je to odstín, jako ty písmenka by mohly udělat ještě menší, asi Ghosted 310. No a druhý kousek od Rabanne Makeup, který jsem chtěla vyzkoušet, jsou ty jejich tekutý oční stíny. Eyeforia Color Shot Cream to Paint Matte Liquid Eyeshadow Highly Pigmented Colors and Velvety Finish. Aby jsme to měli hezky celým názvem, já to tady rozbalím, je to vlastně tahle tubička, vypadá kovová, ale ve skutečnosti je plastová. A my jsme koukali vlastně na uvedení značky Rabanne Makeup na ty metalický, které vypadaly naprosto neskutečně. Ale já zas až takový jako extrémně metalický efekt na těch očích přece jenom nevytvářím každý den, takže jsem si vzala tyhle matný. Tohle je tedy odstín Friendzone číslo 03 a má to být taková teplá, já bych to nazvala jako kaštanová hnědá. A říkala jsem si právě, že by to mohl být odstín na takovýto každodenní nošení, že nanesete kapku na víčko, rozmažete, je krásně intenzivní, pigmentovaný, ale zaschne a drží. A jak už asi možná víte, pokud sledujete moje videa, já mám s tekutými, konkrétně s tekutými očními stíny, poměrně dost problém. Ježiš, ta pigmentace jsem nanesla zbytečně moc. Já mám s krémovými očními stíny takhle v téhle podobě trošku problém, že mi většinou nedrží. Ano, nanesla jsem zbytečně velké množství. Většinou mi nedrží a na těch víčkách se mi slévají, takže doufám, že tohle nebude tenhle případ. Dělají mi to třeba i ty RMS Eyelights, které jsou jinak jakoby velmi populární, ale já to nanesu a za 20 minut to mám slitý v tom ohybu. Tohle ale vypadá, já si tady schválně otřu trochu ty prsty, aspoň dobře uvidíte tu barvu. Každopádně ty stíny jsou jako kompletně zaschlý, jsou suchý, trošku transfer tam je takhle na té ruce, ale jsou úplně suchý, jakože úplně suchý, takže kompletně zasychají. A zajímavý je, že jsou matný, ale zachovávají si takový ten jako přirozený lesk té kůže pod nimi, jestli to dává smysl, a taky ta konzistence velice tenká a velice pigmentovaná. No a poslední, co jsem si koupila, Peace Out náplasti na pupínky, ty klasický, ne ty Acne Day, protože oni jsou jako v pohodě, ty na den fungují úplně stejně jako ty na noc, respektive ty tlustší, ale já mám pocit prostě, že tohle, jak je to tlustší, tak to dokáže víc a líp absorbovat tu přebytečnou vodu a mas z toho pupínku s tím, že já stejně ty náplasti na den nemůžu nosit jako přes den, protože je to vidět i pod make-upem a hlavně, jak to vytahuje tu vodu, tak ta náplast jako zbělá. A je to strašně vidět, je to jako opravdu hodně výrazný, viditelný, takže já je stejně přes den nenosím, dávám si je na noc. Tohle je ověřená klasika, kterou ode mě dobře znáte, asi moje čtvrtý, možná pátý balení. Teďka jsem jich měla velkou spotřebu. Naštěstí se mi ta pleť, díky bohu za to, dává do pořádku, ale já jsem objevila, že The Inky List má tyhle náplasti taky. Jsou to ty samý hydrokoloidní náplasti, je jich tam 22, těch od Peace Out je jich tam 20. S tím ale, že tohle stojí polovinu, co ty Peace Out. A já si jako říkám, že to jako může fungovat jako hodně podobně. I v těchto těch jsou samozřejmě nějaký ty aktivní látky, kromě toho, že to vytahuje vodu. Je tady kyselina salicylová, sakinik asi, to absolutně nevím, co je. A ektoin.
Každopádně stejný počet náplastí na pupínky za polovinu peněz, pokud to bude fungovat stejně, určitě vám dám vědět a budu doporučovat tyhle. Na druhou stranu tady mi to složení přijde o maličko lepší, protože tady je kyselina salicylová, je tady retinol a je tady aloe vera, takže nejsou úplně jako stejný. Ano, jsou z 99% oboje hydrokoloidní, to znamená, že jejich hlavním účelem je vytahovat vodu z toho pupínku. Tak jsem právě zvědavá, jestli uvidím nějaký velký rozdíl mezi těmito dvěma značkami. Novinky Pericon MD, High Potency, Face Finishing and Firming Radiant Moisturizer. Hydratační krém, a já vám řeknu, že já už jsem to otevřela a už jsem si k tomu vonila. A ta vůně mi něco strašně krásného s růžema připomíná. Možná nějaký produkt, který jsem v minulosti měla. Ne, já už vím, co mi to připomíná. Mně to normálně připomíná Red Rosy s kolínskou od Jo Malone. Takhle to voní. Takže jasný, nebude to pro někoho, kdo má rád neparfumovanou kosmetiku, protože ta vůně takhle v tom kalíšku je poměrně dost cítit. Ale já to miluju, protože kolínskou Red Roses miluju. Je to taková ta čerstvá růže, trošku vosková, trošku zelená, cítíte tam i to zelený listí, nejenom ty okvětní plátky. To taková jako hodně fresh růže. A takhle přesně to voní, samozřejmě ne tak intenzivně, není to parfém, je to skincare, ale úplně přesně takhle voní Red Roses od Jo Malone, což mi přijde jako velice zajímavý a unikátní. No a je to hydratační krém, který by měl zpevňovat a rozjasňovat. A buď mám hodně suchý ruce, anebo se velice krásně vstřebává do pleti. A druhou novinku, a myslím si, že oboje jsou to jako vyloženě novinky, novinky, že jsou to opravdu jako nový produkty. Druhou novinku od Pericon MD, tady mám Cold Plasma Plus Daily Detox Clay Cleanser. Vy víte, jak já miluji zkoušet nový cleansery a zejména pokud mají unikátní textury, pokud jsou něčím jiný, jsou něčím zajímavý. Stylový minimalistický Pericon MD balení. A tenhle cleanser je jílový a ještě v sobě má takový jako mikrokapsličky a je to celý v jílu a mělo by to pleť detoxikovat a čistit do hloubky. Škoda, že se mi tenhle cleanser nedostal do rukou tak před 10 dny, kdy moje pleť byla v naprosto tragickém stavu a tohle by byla asi první věc, kterou bych na to zkoušela. Říkám si, jestli když jsou tam ty mikrokapsličky s olejem. Já jsem se teďka podívala na krabičku a dobře, že jsem to udělala, protože ty mikrokapsle, které tam jsou, tak v nich není žádný olej, protože to je cleanser, nikoli v čistící balzám. V těch mikrokapsličkách je uhlí, takže tu pleť opravdu jako detoxikujete. Navíc tam je ten jíl. Myslím si, že od Pericon MD ten cleanser nebude vysušovat. Bylo by to fajn, kdyby to bylo typově jako omorovica, která má spoustu jílových produktů, který ale tu pleť prostě jako zjemněj a udělají hebkou a krásnou bez vysušení, protože jíl má spousta z vás a já jsem měla taky velmi dlouhou dobu spojenou s takovým tím jako tuhým, suchým vysušením pleti. Samozřejmě existují produkty s jílem, který to nedělají. Tohle by mohl být jeden z nich, určitě vám dám vědět, protože tohle jdu rozhodně testovat. Jestli já někdy skončím video kosmetický a nebudu u toho mít špinavý kalhoty, to bude skoro zázrak. No a do třetice tady mám právě od Omorovici Midnight Renewal sérum s retinalem, noční sérum, krémový, výživný, miluju ho. Tohle je moje třetí balení. Ano, ano, chtěla jsem ho znova, protože je fakt skvělý. Jsem si říkala, že to proložíme něčím velice krásným a velice zábavným a to je tenhle PR box od Estée Lauder, který mi dorazil s novinkami. Jako, podívejte se na to. Samozřejmě tady nesmí chybět Advanced Night Repair Serum. Myslím si, že není potřeba slov. Tohle je prostě moje stálice. Ať mám tu pleť v jakýmkoliv stavu, vždycky dávám ráno a večer kapku Advanced Night Repair Sera. Kvůli hydrataci, regeneraci a takový tý prostě, aby ta pleť byla pěkná. Ale hlavní hvězdou tohoto PR boxu jsou dva nové produkty, které můžete používat samostatně, samozřejmě, ale taky v kombinaci jako společně, což mi přišlo zajímavý. Jako první je tady tenhle Estée Lauder Revitalizing Supreme Plus Night Power Bounce Cream. Bounce v názvu, víte, že to se mnou vždycky něco dělá, když je tam bounce, protože když se řekne bounce, tak já vidím takovou tu měkkou, pružnou, krásnou pleť a to je přesně to, co chci. Balení je samozřejmě refillový, takže dokupujete jenom ten vnitřní kelímek, skleněný hezký obal si schováváte. A chci tady vyzkoušet i tu konzistenci, která na mě působí lehce, ale zároveň výživně. Teďka, jak to rozmazávám, tak cítím takovou tu typickou Revitalizing Supreme vůni, takovou jako lehce bylinou.
A novinka číslo dva. Pojďme chvíli obdivovat to nádherný, krásný, skleněný balení. Za mě to vypadá skvěle, vypadá to jako zvětšený ten oční krém. Já prostě ten design Advanced Night Repair řady můžu. A tohle je novinka právě Advanced Night Repair řady. A je to Overnight Treatment. Vidíte ten dokonalý povrch? Já do toho snad ani nemůžu sáhnout, to nemůžu udělat. Tenhle Overnight Treatment, Advanced Night Repair Overnight Treatment by měl být posledním krokem vaší rutiny. Myslím si, že tohle bude ideální pro někoho, kdo chce ještě něco na závěr po krému. Něco, čím ještě jako uzamknete v té pleti všechny ty složky a výživy a tak. A tenhle Overnight Treatment by měl právě hydratovat a ještě hloubkově regenerovat. A je to vlastně závěr celý té Advanced Night Repair péče pro tu obnovu a regeneraci pleti. Jsem na to hrozně zvědavá. Mně se do toho nechce sát, ale tady takhle možná na kousíčku. To vyzkouším, abych si to právě moc nezničila. Ta textura je taková jako balzámová, ale velice rychle taje. Jakože fakt velmi rychle taje. Jsem se toho sotva dotkla a už je to kompletně roztáté a velice příjemné a velice tenké. Byť to je podle mě takový trošku jako olejový balzám, v tuhé podobě tak okamžitě při tom kontaktu s tou pletí vlastně jako roztaje. Musím říct, že zajímavá konzistence. Já budu tak krásná a mladá. No a pak jsem tady dostala ještě tuhle projekci hvězd. To jsem vám ale ukazovala ve vlogu, tak si když tak běžte mrknout na vlog, jestli vás to zajímá a je to strašně krásný. A další velice zábavný balíček je ten od La Mer. Jako, já vám nebudu lhát, já si toho strašně vážím. Já mám úplně nesmírnou radost, že zrovna La Mer mě má na PR listu a posílá mi takovýhle krásný balíčky. Vím, že je La Mer extra drahá kosmetika a vím, že ne každý tam vidí ten benefit. Já ho mám ale velice ráda. Ta klasická, jakoby hutnější textura mý pleti neskutečně sedí. A i když jsem měla cystický akné, i teď, i když se mi třeba dělají nějaký pupínky, já úplně vidím, jak je to pohlazení pro tu pleť a žádný jiný krém to neumí v takové míře, jako to prostě pro moji pleť umí La Mer. Tak to jenom tak jako na úvod, protože La Mer má nový krém, The Rejuvenating Night Cream. Ale teď je v něm teda navíc složka, která by se měla chovat jako retinol. Kdyby to bylo na mě, dávám retinol, ten klasický retinol, úplně do všeho, ale to by potom nebylo vhodný pro každýho a navíc je potřeba si přiznat, že klasický retinol může být pro určitý typy pleti velice dráždivý, takže uvidíme, jaký bude tenhle noční krém od La Mer. Nicméně právě kromě regenerace, obnovy pleti a hydratace, což je taková ta klasika, slibuje i zjemnění a jako hebkost té pleti, vlastně to, co dělá retinol. A mělo by to právě taky pomáhat udržet mládí v té pleti, přesně to, co dělá retinol. Takže uvidíme, jaký bude. Už jsem zkoušela tu texturu. Vůně je klasický La Mer. Už jsem zkoušela tu texturu. Přijde mi o malinko méně hutná než klasický krém de La Mer. Takže pokud třeba nejste úplně fanoušky toho klasického hutného krému, tak tenhle je méně hutný. Pořád je to jako hutnější krém, ale je o trošku méně hutný než klasický krém de La Mer. Ale ta konzistence je pořád taková jako pěkná a bohatá. No a ještě jedno rozptýlení, který vám tady chci ukázat, a to je adventní kalendář Dermalogica. Vůbec jsem nevěděla a myslím si, že ani většina z vás taky nevěděla, že Dermalogica bude mít adventní kalendář. Ale je super, že pro někoho, kdo miluje Dermalogiku, je tady tahle ta možnost. Já vám ho ukážu vevnitř, musím opatrně, aby mi to celý nevypadlo. Takhle vypadá uvnitř. Je v něm 24 okének a ta pořizovací cena je vyšší. A já jsem si nechtěla moc zkazit překvapení, takže já nevím o všech těch produktech, které tam jsou, ale jsou tam tři produkty v plném balení, přičemž jeden z nich je za 1900 korun, takže já vlastně jako chápu, proč ten kalendář nestojí míň. Takže je mi jasný, že to nebude asi úplně pro každýho a opět dodám, a právě jsem o tom mluvila v tom videu o adventních kalendářích, že pokud milujete tu značku, tak stejně většinu těch věcí máte doma, ale myslím si, že tady pár nadšenců může být, takže kdybyste si chtěli udělat radost nebo někoho obdarovat, tak tohle je velice krásný a velice luxusní dárek, u kterého zároveň víte, že tam jsou produkty, které budou fungovat. A když už jsme u Dermalogiky, tak malé rychlé doplnění zásob. Tohle nebude vůbec nic nového, protože to jsou všechno produkty, které pravidelně používám a už je ode mě dobře znáte.
A řeknu vám, že jak se mi zhoršila ta pleť, tak jsem jako velmi, velmi litovala, že jsem dopotřebovala Age Bright Clearing Serum, protože to je většinou jedna z mála věcí, která mi doopravdy pomáhá, to je tenhle zázrak, ve kterém je kyselina salicylová a niacinamid a je to lehký, nemastný, necítíte ho na pleti, sérum, který právě pomáhá předcházet vzniku pupínku a když už tam nějaký máte, tak se rychleji hojí a v nějakých minulých spotřebovaných produktech jste viděli, že jsem ho dopotřebovala. Teď jsem ho tady neměla, když jsem ho nejvíc potřebovala, ale už ho tady mám doma. Teď už se mi teda ta pleť trochu spravila, ale preventivně ho opět okamžitě začínám používat. Druhý produkt, který nikoho nepřekvapí, nejlepší peeling na světě. Dobře, jeden ze dvou. Mám dva takhle hodně oblíbený peelingy, jakože klasický peelingy, protože pak jsou ještě ty práškový exfolianty a chemický exfolianty, ale když se budeme bavit o takovém tom klasickém peelingu, tak tenhle zahřívací Chef's Kiss. Už jste o něm ode mě slyšeli milionkrát. Dermalogica Multivitamin Thermafoliant. Naprosto báječný peeling na pleť. A do třetice, když jsme u těch práškových exfoliantů. Já jsem si to používání těch práškových exfoliantů tak strašně moc oblíbila. Teď jsem dodělala Daily Microfoliant a dodělávám i ten modrý Daily Milk Foliant, ten nejjemnější, ovesný. A taky dopotřebovávám ten od Benefitu, ten Professional Polish Powder, nebo nějak takhle se jmenuje. Já nevím proč, ale to jako strašně užívám jako takový ten relaxační krok v té večerní skincare, kdy si prostě na té dlani vytvoříte ten peeling z toho prášku, můžete si to přidat i do čistícího gelu, mimochodem to je typ pro vás, dáte si trošku vašeho oblíbeného čistícího gelu, nasypete ten prášek do toho a tak rychle se to nerozpouští, máte jako delší exfoliační dobu na té pleti, pokud byste chtěli. Já si to tak hrozně moc užívám, že teďka fakt používám každý jeden den, má to i spojitost s tím, že mi došly všechny ty ubrousky od Dr. Dennis Gross, ty peelingový, který jsem používala asi 2 měsíce v kuse a jakmile mi došly, tak mi právě přišlo, že se mi začala jako strašně zhoršovat pleť. Možná to s tím vůbec nesouvisí, nicméně ta moje pleť potřebovala exfoliaci, ale ta exfoliace zase musela být dostatečně jemná, protože jsem tu pleť měla takovou jako podrážděnou pupínky, znáte to? Takže tady dopotřebovávám jedno balení práškového exfoliantu za druhým. A tohle je prostě klasika všech klasik. Já bych se ani nedivila, kdyby Dermalogica byla jedna z těch prvních takových těch jako mainstreamových velkých značek, která s tímhle práškovým peelingem přišla. Takže tady mám nový balení Dermalogica Daily Microfoliant s tím, že je to prázdný. Uvidíte ve spotřebováno. Já vůbec nevím, jestli jsem vám natáčela unboxing těch dvou produktů do vlogu, ale myslím si, že ne. Možná jsem vám natáčela unboxing do Reelska. Já už vůbec nevím. Já už vůbec nevím, co, kdy a kde a kolikrát jsem říkala, takže mám tady dvě věci od značky Ro Alchemy, to je přírodní kosmetika z líčírny a o tomhle cleansing silk čistícímu gelu, který je opravdu jako samet na té pleti, jako úplně se rozpouští do sametova a voní jako sladká lékořice a bylinky. Už jste mě o něm slyšeli básnit. Mám tady do zásoby jeden a mám tady možná, nechci se mi to úplně říkat, ale možná tady mám ještě jako jeden další někde. Já jsem se do něj tak zamilovala, tohle je tak skvělý cleanser. Když ho použijete na sucho, tak trošku jako simuluje i olejový odličovač, ale můžete ho použít i na mokro jako cleanser, nebo ho můžete použít dvakrát. Proto jsem ho minule tak strašně rychle spotřebovala, jakože poprvé na sucho a pak trošku na mokro a máte tu pleť tak nádhernou a hydratovanou, jakože hydratovanou. No a mám tady k němu i tyhle Blue Drops, ta vůně je stejná, miluju to. A tohle jsou vlastně jako sklidňující a hydratační olejové kapičky, ale proč vám to chci hlavně říct a co vám hlavně chci říct je, že tenhle ten produkt stojí 1550 korun a tenhle produkt stojí 1550 korun, ale v líčírně mají sadu těchto z těch dvou produktů. A ta sada stojí 1750 korun. Takže pokud jste uvažovali, že budete zkoušet tenhle cleanser, tak vám doporučuji rovnou vzít si tu sadu, protože tím pádem máte ty kapičky za 200 korun. Což mi přijde úplně skvělý. To je taková ta holčičí matematika, že máte vlastně pocit, že jste strašně ušetřili. Sice jste utratili 1750 korun, ale zároveň prostě šetříte peníze. No a když jsme u značky Raw Alchemy, tak já tady mám ještě No Vacancy parfémovaný olej. A taky už jsem mluvila o tom jejich parfému No Vacancy, který je za mě asi nejkrásnější citrusová, citronová vůně, která je sofistikovaná, až taková jako níž, taková jako překvapivá, že to je fakt
čerstvá, sytá vůně citrónu a zároveň dřeva a je to naprosto nádherná kompozice. Jasně, musíte mít rádi nesladký a citrusový vůně, ale je za mě opravdu velice povedená a velice unikátní tím, že nevoní jako takový ty osvěžovače vzduchu citrónový. Fakt je to sofistikovaná citronová vůně a já tady mám ještě tenhle No Vacancy Perfume Oil, což je, jak z názvu asi víte, parfémovaný olej právě s tou vůní No Vacancy. A ten samotný parfém, byť je citrusovej, tak ten tak skvěle drží, jakože fakt skvěle drží. No a u toho oleje si můžete být jistí, že takhle budete nádherně vonět kompletně celý den. To je prostě tak krásná vůně, takže pokud vás třeba zaujal ten parfém, ale nechcete parfém, chcete zkusit tenhle parfémovaný olej, ta vůně je, řekla bych, totožná. Jakože nádherná, je tam taková ta kapka sladkosti, která v tom citronu je, pokud si to dokážete představit. Kapička, malinkatá kapička, není to jenom takový ten kyselý, ošklivý citron. Je to krásný, šťavnatý citron, možná kapka citronové limonády a samozřejmě nějaký, já nevím, tam je santalový dřevo, ale to tam je úplně mírně a podle mě tam je jenom proto, aby dělalo ten nosný základ té vůně a ta vůně dlouho a krásně držela. No a když už jsme u těch vůní, tak tady mám dvě zásadní krásný nový. Novou Dior Sauvage s tím, že tohle je ta varianta bez alkoholu Eau Forte, alcohol free, stejně jako je Jador alcohol free, což je mimochodem můj nejoblíbenější Jador. Mně někdo volá! Ano, prosím. Jasně, jdu dolů, díky. Já vůbec nevím, kde jsem skončila, asi jsem mluvila o tom, že ten Jador bez alkoholu mám úplně ze všech nejradši a tohle je pánská verze Sauvage od Johnnyho Deppa osobně. Taky právě bez alkoholu. Vlastně všechny ty verze Sauvage manželovi voní. A tohle je velice zajímavá, řekla bych, že je taková jako hodně kořenitá. Taková jako zemitější, než jsou ty původní. Ty původní mají v sobě taky takovou tu kapku zemitosti. Ale tady cítím možná víc, možná to je tím právě, jak je to jiná konzistence, že to není klasický alkoholový parfém, že to je ta verze bez alkoholu. Tady to je takový jako zemitější. To je to slovo, prostě lepší, proto nemám. Ale samozřejmě spolu s tou zemitostí tam je taková ta klasická čistota a samozřejmě dávka levandule. Ještě si k tomu přivoním. A sladký je, je to takový ten jako sladší, čistý, svěží pánský parfém. Plus ta zemitost a levandule. Manžel už se mě ptal, kdy mu ho dám. Já mu říkám, já to první potřebuju natočit do nákupu a PR balíčku a říct vám o něm, protože zrovna ty pánský vůně, respektive typy na ně, by se nám ženám mohly před Vánoci hodit. Což jsem mu taky říkala, ať to považuje za jeden dárek k Vánocům. No a potom tady mám novinku, o který jsem se více rozmluvila v posledním vlogu, takže pokud jste ho neviděli, můžete se podívat tam, ale je to nová Intense vůně od Jo Malone, konkrétně Hinoki and Cedarwood, která voní nádherně. To snad ani není možný, já si dám tady na druhou ruku, protože na té levý mám No Vacancy. Jestli nevíte, jak voní hinoky, tak je to vlastně jako strom. Řekla bych, že to je taková ta lesní vůně, ale zároveň taková jako víc nasládlá než klasická lesní vůně. Mě to jako hrozně překvapilo. Cítíte v ní to jehličí, cítíte takovej ten les a takový ten možnej opar, co je v lese, ale zároveň cítíte takový to babí léto, takový to hřejivý podzimní zapadající sluníčko, to křupání těch lesů pod nohama. Rozhodně je tohle vůně, kterou nechte rozvonět. Ze začátku je hodně ostrá, hodně zelená, je tam hodně cítit to dřevo, je tam nejenom teda hinoky, ale i cedr a myslím si, že tam jsou ještě nějaký další cypřiše. Každopádně nechte tomu chvíli. Po chvíli se tam probudí taková jako krémová, až překvapivě krémová, hřejivá vanilka nebo tonka fazole. Já jsem koukala na fragrantiku, na ty složky. Říkala jsem to právě v tom vlogu. Podle těch se neorientujte, protože takhle ta vůně vůbec nevoní a ani si neuděláte představu. Tohle je opravdu překvapivá kombinace. Velice, velice unikátní, velice krásná. Nadchla mě, jakože doslova mě nadchla. Protože snoubí. Jakoby tu studenost toho lesa, toho mlžného oparu a toho křupání těch barevných listů pod nohama. Ale zároveň je ta vůně krémová. Jako, co vám budu povídat.
Já bych si jako troufla tvrdit, že v ní je i něco takového, možná jako kadidlo nebo mirha nebo něco takového, protože já tam cítím tak trošku jako vánočního Františka, proto to ve mně evokuje nejenom jako podzimní vůni, ale zároveň i zimní vůni, jakože vyloženě zimní lomeno vánoční vůni. Jako nádherná vůně, nádherná podzimní vůně. Já jsem se nechtěla zase tolik rozpovídat znova, ale tohle se mnou dělají ty vůně, asi nemůžu pomoct. Koukám, co tady ještě mám, no jako je tady ještě pár věcí. Mám tady ještě jednu vůni, o který jsem taky mluvila v nějakém vlogu, a to je Carven Separi, což je jako hezká, taková líbivá, květinová vůně s takovýma jako vodníma tónama, i když žádný vodní tóny v ní nejsou, tak já tam ten náznak cítím, jako kdyby tam bylo to jezírko, ten potůček, ten leknín. Ve skutečnosti, tam je teda jako hlavně magnolie a popisují jako takovou svěží, upravenou, lehkou, čistou, dívčí vůni. Vůně je to krásná. Uznávám, pro mě osobně trochu mainstream, to si tady nebudeme nic jako nalhávat. Já vám to vždycky říkám, jakmile o vůni řeknu, že to je mainstream, tak tím myslím, že to je prostě taková ta vůně klasická z parfumerie, není ničím extra zvláštní. Já jsem na ty extra zvláštní vůně, což už víte. Každopádně jako je pěkná. A mimochodem, já jsem tady zapomněla zmínit výdrž, že ta Jo Malone, jak je z té Intense řady, tak je výrazná a vydrží vonět opravdu velice dlouho. Tohle je spíš taková prostě svěží květinová vůně. Takže tady samozřejmě nemůžete čekat úplně celodenní výdrž. Posledních pár věcí. Dorazil mi tenhle ten krásný PR balíček, ten už jsem vám taky ukazovala ve vlogu, takže já vám ho tady jenom ukážu. Mně se to nepodaří otevřít dneska. Já vám ho tady jenom takhle v rychlosti ukážu. Tohle jsou nové krásné rtěnky Explicit od NARS. Unauthorized 863. Já je teďka teda nebudu svočovat, ale nasvočuju vám je třeba na Instagramu nebo v nějakém dalším videu. Ale tohle video už je strašně dlouhý, takže vás nechci trápit, ale pojďme ocenit to magnetické balení. Odstín číslo 822, Dirty Talk, taková hezká, teplejší, červeno-korálová. Tohle podle mě bude krásný, nositelný odstín a za mě i takový jako podzimní, je v něm takový ten jako podzimní nádech. Já vám určitě dám vědět, jak jsou ty rtěnky příjemný, jak dlouho na rtech vydrží, jestli vysušujou, jestli nevysušujou a tak podobně. A odstín, jehož jméno stále nedokážu vyslovit, Liasin. Liasin, prostě odstín číslo 821, teplá nude, tohle je můj odstín. Krásný, přirozený, lehce do tepla, vidím tam takový ten jako meruňkový nádech z lehoulinka, ale pořád to na těch rtech bude převážně nude rtěnka. Balmain a jeho nová kolekce vánoční, jestli sbíráte sponečky Balmain, jako já. Ty sponky jsou vždycky pozlacený a letos je tahle kolekce inspirovaná perličkama. Já jsem právě i pozvaná na vánoční event Balmain a dress code máme Touch of Pearls, takže tuhle sponku beru 100%. Je tady praskla ta krabice. Vypadá to jako hrozně, ta krabice. Ano, jako každý rok. Tady máme novou limitovanou kolekci Rituals. Já letos nebudu pořizovat ten adventní kalendář z toho důvodu, že už jsem ho měla 2-3 roky zpátky, každý rok, ten domečkový a je to krásný a světýlka a je to rozkošný, ale říkala jsem si, chci něco novýho, takže jsem si letos teda koupila jiný kalendář, ale nemůžu si nechat ujít. Limitovanou edici letošních Vánoc od Rituals, protože je kupuju každý rok jsou krásný. Některý byly lepší než jiný, tak doufejme, že tahle bude super. Já jsem tady za sebe takhle naházela ty papíry, tak doufám, že to neuvidíte v záběru. Každopádně jsem tady a všechno to vyzkouším, aby vy jste věděli, co za to stojí a co nikoliv. Uvidíte to takhle, neuvidíte, je to dobrý. Tady to moje odkladiště za mnou. Letošní vánoční limitka je The Alchemy Collection. Kolekce alchymie. Já už jsem koukala na stránkách Rituals, když jsem si to objednávala, jaký tam jsou ty složky. Je to ambra a mirha. Takže si myslím, že to musí být krásný a musí to být vánoční. Tohle je klasická sprchová pěna, kterou jsem si samozřejmě rovnou vzala dvakrát, protože jsem si říkala, když už to objednávám, tak proč ne? The Alchemy Collection, tělový peeling, protože já miluji peelingy, to je moje nejvíc jako oblíbená relaxační a self-care
část. Navíc tenhle peeling je v kovové tubě a já nevím proč, ale všechno, co je v kovové tubě, má pro mě větší kouzlo. A nebojte, k té vůni se hned dostaneme, já vám hned řeknu, jak voní. Až si k tomu přivoním, až něco rozbalím, tady rovnou můžu otevřít ten peeling, když už jsme u toho, a vyzkoušet ho tady na ruku. Tak to vypadá, že ten peeling je jílovej a jsou v něm zrníčka a zároveň koukám i pečující oleje. Konzistence vypadá velice zajímavě a ta hrubost mi přijde spíš jemnější, kdyby někdo scháněl. Já už tady testuju tu vůni. No a teda jako řeknu vám, a nevím, jestli se mi to tady nemíchá s nějakým z těch parfémů, který jsem zkoušela. Řeknu vám, že ta vůně je jako boží, ale nemyslím si, že to bude boží úplně pro všechny, protože mi přijde taková fakt jako hodně unikátní, taková jako hodně níž a hodně jiná pro mainstreamové publikum, což většinou Rituals se jako uchyluje k těm víc mainstreamovým vůním. I když teda jako uznávám, že třeba Serendipity, jsem si ušpinila od toho peelingu to tričko. Bože, proč? Uznávám, že Serendipity byla hodně jiná, hodně výrazná a Tsuru byla taková ta zimní, křupavá, lesní vůně. Trošku jako ta Hinoki, ale mnohem méně sladká a mnohem méně vanilky. Víc taková lesní, zimní, křupavá vůně. A já vás poprosím, abyste to tady se mnou ty poslední 2 minuty zvládli a s tím ušpiněným tričkem. Pardon. Já si jdu přivonit k těm dalším věcem. Koupila jsem totiž samozřejmě i tenhle ten set, protože mi ten set přijde prostě cenově nejvýhodnější, protože tam máte teda 4 produkty v plném balení vždycky. A teď budeme hrát tradiční hru, vyndám to, aniž bych to roztrhla, což je hra, kterou většinou prohraju. I když si vlastně říkám, to je jedno, když jsem to stejně koupila sobě. Mám tady ještě jeden tenhle set, který dám někomu jako dárek. Protože to je Alchemy Collection, tak se to tentokrát otevírá takhle, jako kniha. No a je tady samozřejmě ta sprchová pěna, kterou už jsem vám ukazovala. A potom je tady tenhle handwash, který teda vypadá božsky, ale co je ještě víc božský? Ono to je skleněný. Ono to je skleněný, to si normálně budete moc nechat. To bude vypadat v koupelně tak nádherně. Tohle rozhodně teda není mýdlo, který si budete někam přelívat. Tohle si prostě necháte na umyvadle, protože to vypadá fakt krásně. A já si jdu k té vůni právě přivonit ještě tady takhle. No a je tam jednoznačně cítit, jak ta zelenost a ostrost a svěžest té mirhy, tak je tam samozřejmě cítit i ta teplá hřejivá ambra. Velice zimní a vánoční kombinace. Je tam kapka sladkosti, je v tom něco sladkého, není to čistě jenom jako aromatická bylinná vůně a ambrová vůně. Je tam, já tam cítím něco sladkého a zároveň jako kdybych tam cítila nějaký likér. Jako kdybych tam cítila skleničku nějakého likéru. Tady je takhle body cream, tak já si jdu přivonit ještě k tomu krému, který tady rovnou i vyzkouším. 100% tam je kapka nějaký sladkosti a v tom krému jsou kapsličky. Má takovou zajímavou texturu. Já mám prostě ty věci od Rituals ráda. Vždycky to je krásně zabalený, jsou z toho krásný vánoční dárky a za mě poměr cena výkon úplně skvělej. Já jsem teda i slyšela názory, že Rituals je předražený, ale mně ty věci prostě přijdou fakt dobrý. Jasně, když vezmete nějaký tekutý mýdlo z drogerie, tak bude levnější, ale jako nebude vypadat takhle, nebude to vypadat jako dárek. Rozumíte mi? A teď mi došlo, jak jsem to vzala do ruky, že i tohle je skleněný a to balení je refilový. A potom v tomhle setu samozřejmě máme svíčku. Jsem strašně zvědavá, jak bude vonět zapálená. Takhle v tom nezapáleném stavu je to taková jako jemnější verze toho mýdla, ke kterému jsem vonila. Možná i trošku sladší, ale uvidíme, až ji zapálím. Ale opět, já mám svíčky od Rituals docela ráda. Ano, většinou nejsou tak intenzivní a neprovoní tolik prostoru jako svíčky Diptyque nebo Jo Malone, ale taky jsou cenově někde jinde, jsou levnější, takže já tady odkládám Book of Alchemy a jdeme na úplně poslední věc dnešního videa, protože já když jsem to tam viděla, já jsem to tam nemohla nechat a musela jsem si to koupit. Ano, už se mi podařilo roztrhnout tu krabičku, to snad není možný. Protože tohle je Stone Diffuser, to je ten jejich novej kamenej difuzér. Já nevím, prostě. Tady je pytlíček, ve kterém očekávám, že budou ty kameny. Tady je k tomu mistička, kam ty kameny vysypete. A tady je ta tekutina, kterou nalijete na ty kameny. Alchymie.
Jako doslova alchymie, víte, co je vtipný? To je prostě první, co mě napadlo. Když jsem na to teďka koukla, tak si říkám, to je fakt alchymie, to je vlastně jako geniální, protože Alchemy Collection a alchymie. Já se teďka snažím dostat do toho látkového sáčku, ve kterém jsou ty kameny a nejde mi to. Já nevím, proč si k tomu čuchám pro Krista Pána. Podle mě to je normálně jako solný kámen, že to je prostě jako sůl. Je to možný, že by to byla sůl? A je jich takhle plný pytlík. Vy si je naskládáte nebo vysypete do té mističky takhle a pak na to kápnete tu vůni. Já jsem si nečetla návod. Já to tam teďka radši nebudu ještě kapat. Určitě vám to natočím v nějakým brzkým vlogu a ukážu vám to. Já se totiž teďka bojím dělat, abych to nezničila a myslím si, že tohle video se blíží. Já už natáčím asi 2 hodiny. Já nevím, v jaký minutě jste vy, typu tak jako 45. Já už natáčím 2 hodiny a už musím mít, ale takhle krásně to vypadá. Vy tam podle mě jako kápnete pár kapek a ono se to jako vypařuje. A zajímavý je, že to fakt vypadá jako růžová himalajská sůl. Takhle z lahvičky to taky opět voní dost alkoholově. Cítíte v tom nějaký jako drink a nevím, jestli to je tím, že to obsahuje alkohol, anebo jestli to takovou trošku jako vánočně likérovou vůni bude mít vlastně celá tahle kolekce. Musím ty produkty vyzkoušet na sobě, protože takhle si vonět jenom k tomu víčku nebo takhle z lahvičky není úplně vypovídající, ale jsem na to zvědavá. Jsem zvědavá, co na tuhle kolekci říkáte vy. Jsem zvědavá, jak budou vonět ty věci, až je budu používat, až budu pálit svíčku, až budu používat tenhle difuzér. Máme hotovo. Konec, už vás nezdržu, můžete mi dát palec nahoru, pokud se vám video líbilo, můžete mě začít odebírat, sledovat u mě na Instagramu, tohle video bylo strašně dlouhý, ale zvládla jsem všechno. Takhle, určitě jsem na něco zapomněla. Ale jsem ráda, že to máme za sebou, mějte se báječně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!